Nejproduktivnější hráč základní části Jaroslav Hlinka a proti němu nejúspěšnější brankář dlouhodobé soutěže Milan Hnilička. I to byl jeden z očekávaných soubojů semifinále. Poprvé se potkali hned po půl minutě. Hlinka ovšem místo střely přihrál a na Jiřího Zelenku čekala odkrytá branka. Ale i odpověď byla rychlá. Hned v 8. minutě Čermák prostrčil puk Andreji Podkonickému a ten vyrovnal. Ve 12. minutě už liberečtí Bílí tygři vedli. Při hře 4-4 se dostali do přečíslení Pabiška s Procházkou a Stanislav Procházka otočil skóre třetiny. Sparta mohla vyrovnat ve druhé třetině při dvouminutové přesilovce 5-3, ale Hlinka trefil pouze tyč. To domácím stačilo na využití početní převahy 23 sekund a Jan Výšek zdvojnásobil náskok. Pražané se do kontaktu dostali 51 sekund před koncem druhé části, když nejlepší střelec spartianské historie Jiří Zelenka na dvakrát překonal Hniličku. Ale ten skutečný gól do šatny dal Liberec. Lukáš Pabiška využil fatální chybu při vhazování v domácím pásmu Sparty a když videorozhodčí na svém záznamu zkontroloval čas vstřelení branky, mohl se radovat. Třetina skončila až poté, kdy sklepl puk za dubu a tak Liberec vedl 4-2. Video se kontrolovalo i při přesilovce domácích na konci 47. minuty, ale tentokrát rozhodčí viděli, jak Plodek kopl puk do branky bruslí. Tygři si už radost nenechali pokazit. Naopak ještě ji přiživil v 51. minutě dalším gólem Lukáš Pabiška. S dubou si pohrál a pak jel měsíčním krokem oslavovat první výhru v semifinálové sérii. Tygři i tygříci se těšili na další úspěch na domácím ledě. Vždyť Sparta v Liberci nevyhrála od roku 2003, ale tentokrát měli více důvodů k radosti Pražané. Na gól se čekalo až do poloviny zápasu. Sivek odhalil Tomáše Netíka a ten svojí kličkou sebral Hniličkovi neprůstřelnost i hokejku. Hlavní rozhodčí se měl co uhýbat. Liberec se musel obejít bez nemocného Pletky a v průběhu zápasu přišel i Ovíška, který po čistém souboji s Ptáčkem zůstal hodně otřesený. Domácí měli několik přesilovek i 5-3, ale dočkali se až ve chvíli, kdy ve 48. minutě vypršel trest Langhamra. Střelcem nebyl nikdo jiný než Lukáš Pabiška, který si tak připsal už třetí trefu v semifinále. Rozhodujícím momentem byla nakonec spartianská přesilovka 5-3 v 55. minutě. Svůj přehled ukázal Jiří Vykoukal, když střílel přihrávku přímo na čepel tečujícího Jana Hlaváče. Sparta tak nakonec splnila svůj cíl a z Tipsport arény si odvezla jedno vítězství. Nejnavštěvovanější halu vyřazovacích bojů T-Mobile Arenu potěšil už v 11. minutě Jan Hlaváč. Ten se po přihrávce Hlinky dokázal protáhnout mezi libereckými obránci a poradil si i s Hniličkou. Cesta to byla skutečně úzká, ale Jan Hlaváč po ní navigoval přesně. Sparta měla i další šance, ale Zelenkovou střelu zastavil Hnilička lapačkou a proti Hlinkově dorážce stála tyč. Oba týmy pak lépe bránili, než útočili a tak další šance přinesly znovu přesilovky. Ve 26. minutě tečoval Hanzlíkovu střelu Michal Sivek a domácí mohl uklidnit dvougólový náskok. Zvlášť když liberecké šance likvidoval Tomáš Duba. Tygři zápas ještě zdramatizovali v 50. minutě, kdy od modré čáry vystřelil Jakub Čuta.
I když vlastně ani tentokrát nepřekonali dobu liberečtí hráči, ale spartianský obránce, který Kotouš tečoval. 26 úspěšných zákroků Tomáše Duby znamenalo pro Spartu vítězství 2-1 a stejný byl i poměr zápasů v sérii. I ke čtvrtému semifinále nastoupili Spartané nikoli proti Peršanům, ale proti libereckým Bílým tygrům. Jejich arena se zaplněla znovu více než 13-tisícovou návštěvou a diváci od začátku sledovali mírnou převahu domácího týmu. Jakub Langhammer ještě na poprvé tváří tvář Hniličkovi neuspěl, ale v 8. minutě už další tónovou přihrávku na gól změnil. Rychlý úspěch domácí uklidnil, navíc jim znovu vycházely přesilovky. Ve 12. minutě křižoval černoškou střelu Jaroslav Hlinka, puk se mu otřel o chrániče a nejproduktivnější hráč základní části se dočkal i semifinálového gólu. Dvakrát tečovaný puk byl mimo Hniličků dosah. Další využitou přesilovku předvedla Sparta ve 28. minutě, kdy Netík se Sivkem nejprve v rohu udrželi puk a potom se Tomáš Netík dokázal uvolnit před branku a Sivek ho svojí přihrávkou našel. Další početní převaha už domácím tolik nevyšla. Václav Kočí poslal ve 33. minutě do nájezdu Andreje Podkonického a ten k rychlým nohám přidal i hbité a šikovné ruce. Ale Sparta zápas kontrolovala. Ve 39. minutě při přesilovce 4-3 poslal Hlinka Tonovi pas do jízdy a to jsou situace, které si umí střelec s kladenskými kořeny užít. Rychlý backhand a Pražané vedli 4-1. Ve třetí třetině se víc vylučovalo, než hrálo. I tak viděli diváci ještě dvě gólové akce. V 53. minutě si našlápl znovu Hlinka a Michal Dragoun zvolil jednoduché zakončení. Pro Hlinku to byl třetí bod v utkání. Další a poslední úpravu výsledku pak zařídil na konci 56. minuty Václav Kočí, když se trefil přesně do horního růžku. Sparta porazila Liberec 5-2 a za stavu 3-1 na zápasy už přemýšlela o postupu do finále. Divoké Tygřice rozehřívaly libereckou arénu a domácí také začali pátý zápas aktivněji, jenomže trpělivá Sparta čekala na své šance a hned tu první využili přihrávající Netík a střílející Jan Hlaváč, který zařídil v 6. minutě vedení Pražanů. Liberecká aktivní hra však pokračovala i nadále a přinesla přesilovkové ovoce. V 11. minutě vyrovnal obránce Boris Žabka. Druhá část byla třetinou krásných přihrávek a kombinací. Ve 24. minutě byl na konci rychlé spartianské akce Jaroslav Hlinka a hosté znovu vedli. Dorovnat mohl Václav Pletka. Král samostatných nájezdů však tentokrát neuspěl. Duba mu do cesty nastavil rukavici a byl to jeden ze zlomových momentů zápasu. Ve 29. minutě totiž našlápl Dragoun. Posunul do osy na Tomáše Netíka a ten dal Spartě pohodlnější náskok. Liberec se přiblížil ve 32. minutě, kdy obránce Václav Kočí prostřelil hradbu těl, včetně brankáře Duby. Ale Sparta ještě před koncem třetiny získala náskok zpět. Postaral se o to o 3,5 minuty později Petr Ton. Vypíchl puk obránci a svůj nájezd zakončil gólově. Když pak v polovině třetí části využil přesilovku Jaroslav Hlinka, který znovu tečoval střelu černoška, vypadalo to, že Sparta míří neohroženě do finále. Ale Tygři ještě kousali. Pouhých 18 sekund stačilo Janu Plotkovi k tomu, aby snížil na 5-3.
poslední minutě. Už domácí byli v šesti v útočném pásmu a další sdělovek Lukáše Zíba našla terč 5-4 a do konce třetiny 37 sekund. Hnilička pochopitelně zůstal na střídačce a Tygři podnikli poslední útok, ale zkušený obhájce titulu si postup pohlídal. Znovu po roce tedy Sparta postoupila do finálového souboje. Vítěz základní části Liberec si proti loňské sezóně polepšil, ale zklamání z vyřazení v tu chvíli přebíjelo radost z bronzových medailí.